Nazdar. Nazdar, no to je paráda teda. Jaj. Vypadá. Co? Tak to vypadá. Ale ještě není nejhorší. Co myslela, že se stěhujete? No, zítra to. A nemáš noťásy? No, klávesnice v štahu, ty vole. Tak co ty? Ještě jsi ztratil klíč? Jako to bude muset zase odevzat. Tady sedím já. Já? To je poslí sen se mnou, ne? Tak jaký musím? Ujený kafe a... Já jsem se právě ptal, jestli přijedeš nebo ne, no musí se to zbalit, to tady nemůže být. Já no, jsem někdo hrnek venku a to... Kde je byl na hrně venku? Počkej, ne venku, na stole ho máš. Jo. Jako venku, že se možná nezabalil, no. No já to mám spíš jako kulisu, rozmažu ledničku, ale to nemusíš rozmazovat. To můj? No to se pozná podle toho, jak je to rozbitý. Kde máš teda tu klávesnicu? Prdělej. To není. No Fran to něco říkal, že jsi ztratil, nebo co? No právě, víš. Nějaký koupelník, aby se to dalo klepat, dej to již tak tady doprostřed. No, no, to položit, že? Tady ti říkám, ale tady je to plno. No. Tak to dejte na zem, ne? Ještě to chytne tam. No, vem si to. Ty vole. No tak to předtím, kde jsme byli. Mě tahal zase na zříceninu do kopsů, ty jo. No, nahodou, to bylo dobrý. Do tmy ještě povalu. A krasy, ne? A já mám natříštěný trochu žebro. No, co mám říkat já, mám jako... Tak si podívej na ty moje kozačky, jak by padly. A neviděl jsem, že mi bude brát až tak někdy. Kde byla, ne? No jo, tak já chtěl vyjet, tak já víc co. No tak ty jsi mě chtěl tahat do štatlu, tyjo, já jsem chtěl do štatlu nepůjdu. Tam nic není, teď. A říkám, že dneska to, jsou zda ty uzávěrky už, tak... Jo, no, dál jsem tu adresu, on mě volal, já volal ti potom. No na kávu, že? Chtěl vzít Francu do města. On mě volal, ty jsi odešel a on mě... Ne, mě volal, logicky jsem šel do kopce na vlaku. Já s kýka mám více agres na hlášení. Ty tady dneska ale nezůstáváš, ne Milane? Dneska jo, protože musí stěhovat to, ty věci. Ale říká už sedm, že jo? No, jasný. Možná ještě tři boku. Jako. Ale říkám, já budu stávat radši 6 hodin. No počkej, my teda jedeme dneska samý dom. No, jasný. Jako dneska tady byla matka zase. Říkala, že jsou to magoři na tým úřadě, že to je tady jak v Kosoukově. Když měli dát klíče, vole. No, píča. Píča. On to postaví do cesty, polil jsem tě nebo ne? Já myslím, že ne, že to je jenom tady na tým. To už máš úplně jedno. To postaví do cesty, jo. Já jsem to tam nedával.
No, a ještě, jestli jsi nebyl Valentinovi. Ach, to nový, nový, nový nejco, tam ty, ale... Ty, já jsem za ní byl dneska vedle, my jsme to asi trošku prokoučovali. Jenomže on každý říká něco jinýho. A ty jsi měl také majitelky toho bytu, a ne? Já jsem se ptal, já jsem byl dneska odpoledne, jsem byl za tou Vojkovskou tady vedle. A ptal jsem se, jestli máte klíč, ona říkala, že to dala dole vedoucímu. Jo? Takže se v pátek mělo, nebo v sobotu mělo zajít někde tady dolů za vedoucím, já nevím, kde tam má tu kancelář. A tam jsme si ten klíč asi teda mohli vzít. No, ale ona má do neděli, to měli vyklidit, to je až dneska. Nevím, jestli na to dala, no, to je jedno, no, každopádně připravený to tady je, dohledí se ještě detaily a zítra se uvidí, no. Vy nemáte ještě klíče, jo, od toho bytu? Ne, ne. Jak to, když tam jdete už zítra, ne? Říkám, no já nevím, no, tady je to jako kocourkově, no. Jeden říká to, druhý říká to. A ty taky ještě, ne? Sama ta úřednice nám říkala, že až přestěhou tu Vojkovskou, takže si za ní máme zajít a že ona ten klíč bude mít a že nám ho předá. No. Tak jsem v pátek jsem se tam jak stěhovali, tak jsem se bavil, zas mě říkali, že na to dají až pondělí ráno, až přijde ta úřednice, no, tak každý říká něco jiného. Taky musíte furt kouřit. Tady je to jak v kuřárně, znáte. Nic toho nejlepší je nekouřit. Já nekouřím a... Já jsem to přesunul, Milane, aby se o to ráno nezabili, protože to bylo hnedka u dveře, já jsem to přesunul, ještě jsem tady vysával a to. Ten koberec se tady nechá. Jako ten koberec, to si rozdělají oni, já na to seru, vole, aby tady, vole, toto, vole. No. A co, no, jinak nic, no. Byla tady matka, tak jsme chvíli pokecali, ona chtěla prat tady ty cejchy a toto, kule. No. Já jí říkám, paní Šapránková, to nemá cenu, vykašlem se na to, podívejte se, balkon je zaskládané pytlama, to nepověsíte. To prdele, jo, a to já jsem chtěla, abyste to tam měli čistý. A jestli v tím druhém bytě nebude ta... Na tu pračku, ta násada, tak jsme prdeli, jak se bude muset pojít právě dolů. A já to vyřeším jiná úplně. Tak co poduhy robí zasekají? Na posledy před dvouma měsícama skoro. Když vidíš tohle, kdy budeš jen naposled. No za dva měsíce jsme tady zpátky. Ale tohle... No jasný, tady... jako bude to úplně jiný. Ale kurva se mě to, jako, ale, tak se tam přestujeme, já to tam budu 14 dní vykládat a za měsíc to budu zase balit zpátky, jak Magora, stěhovat se sem. Nestěžuj si aspoň trochu zubneš konečně. Já jsem jako proutek, porovnej mě s Milanem a jsem jako proutek, já bych se schoval za jehlu, jo. No Milan, bys spíš potřeboval trochu zubnout, tak teďka možná trochu zubne s tou svojí novou přítelkyni. A teď já ti právě tam zvládám. Já můžu otázit, no. Máme co pít? Nemáme. Jedině je tady kořalota. Milan si rád dá, on teďka říkal, že 4 dny v kuse chlastal. No však jo, však tady pil víc než já. To mě se na to nedává a sám... Pije, no, já říkám, že to omezím a on teď chlastá i za mě. Tady vypil 6 pět nějaký kořálky, pak se mi z toho navalovalo a chtěl pořád dál. A co, vypil jsi zase z balkona? Ne, udržel to. Ani do rešu, tam už byly pytle, takže... Tak do pytlu, víš co? No, to radši ne.
Tady jsou, to ti posílal, ne? Jo, ty ne. A to si Franka vezme, já. Jestli chceš, tak si to vem. Jo, jo, jo. Tam jsou DVDčka, tam jsou různý, úplně všechny žánry, akční, horory, romantika, všechno tam je. Takové. A že bychom se podívali na něco romantického spolu, co? Podívám se, podívám. Na Titanic, víš, co se podíváme. Na Titanic tam myslím taky je. Ježiši, tam je, to radši ne. Na dvou DVDčkách tam je. To máme doma i ve 3D, ne? Jsem vždycky kupoval. Jo, poslouchej. Tady jsem ti našel nějaký cvigr. Tak si to na to podívej, jestli se to může vyhodit, nebo jestli to... Jo. Nice. Jo. Ty jsou úplně taky stylní. Nevyhazovat. Ne, jo, to nechat. Jo. Mhm. Tak kde je sem, nebo ještě? Prosím. Ještě bych měl mít černý. Jo, ještě tam jsou ty... Jenomže druhý obal na to už nemáme. Trochu to tady s tím kouřem, víš co? Máte si to tady. Máš rozvázanou bochu, nemáme. To bylo jak v tom filmu jenom. Máš rozvázanou kaničku u bod. Jo, to už měl, když jsem se vody viděl. Rozvázanou. To je celý von. Jando, nechceš tu polič, tu přínku? Ne, dík. Neměli bychom to zase tam dát. Jako myslíš kterou tam tu na ten zámek? No. To je na klíč, tyjo, tam by se něco dalo tajního schovávat. Tam je na tým, ten nějaký já si dám příšlo, něco tajného. Nějaká jakoby na lékárničku, nebo něco takový. Já si to plyně vem. Víte, už to by si spíš vám mohla dávat prášky. Já si tam dám něco tajného, víš co? A to ani není těžký, ale to vemeš a jo. Máme jako lékárnu. No, to no, tak velký, jo. No, s ním. Na klíček to máte, na, jsou tady dva rovno, tak se podělíte. Ty jsi viděl čeho, jaký video jsi skoukal? On se díval na porno včera, víš. Ale no jistě. No mě je to. Ne, včera ne, předevčírem. Ta dívej se, jak jsi červená, to je to pravda. Protože mě je teplo a předteplo jsem dělal, no. Ne, já bych na to se díval včera Milan. A... Ježiši, musím děkuji. Ne, viděl, předevčina jsem viděl nějaký Frantovo, jak tam říkal, že od prvního bude nový nájemník, nebo co? Od prvního března, že no, už to bude nový. No, nakonec ne. Nakonec ne, jo. Zůstává tam tady Milan, taky ještě. No. To tady veřejně ani neříkal. Jenom chvíli. Jak to teda bude? On tam bude u vás dál, nebo? Bez komentáře. U nás ne, u nás v bytě. Jakože bych bydlel s náma, jo, v bytě. Já vím, kdo by tam mohl s tebou bydlet, Milan nebo Boušek. Myš co, vy dva byste si spolu rozuměli. Píše nějaká Milenka. Buď to, já vím, kdo, Sabina mu píše. Sabina nepíše. Na tohle se taky dívá Boušek. Jo, říkám, já jsem to měl spíš jako kulisu, no. Já už jsem tím úplně všechny díly viděl, no. Mě to bavilo, já jsem si to stahoval asi dva roky díl po dílu a... Nechtěj vidět, na co se dívám já, když se nudím. No, tak se pokud. Na Esmeraldu, ne? Už se zadívala. No, teď už jsem se na to dlouho nedívala, to je fakt.
tak co je lepší než nic. Tam jsem se díval, že v Čísk svíním, ne? Máš ještě ten rybářský prut? Smilan chodí na ryby, jo? Já jsem tady 4,5 roku ještě nešel, no ale jako je prej hlášenej. No však, samozřejmě, vole. Tak máte jít spolu. No co, třeba byste chytili nějakého pořádného žraloka, ne? No, právě. Nebo uhoře a... To si nám to můžete spolu promluvit, Miva. Ještě naposledy tady s náma byla Sabina, ne? Když se to tady natáčelo. Ne, já jsem to točil 23. Ještě tady. Už tady myslím, že byl jeden nebo dvakrát. Sám. Dvakrát určitě, povím, že tady dvakrát. Já v poslední 23. prosince. Jo, den před Vánocema, ne? Jsme tady byli spolu. No. Byla poslední nahrávka, no, odsud. Ale to už jsme byli tady sami. Tady byli sami, no. Já si vám to natočí, jak to tady vypadá, jak to bude potom. Tady to vypadá furt stejně. Nebude. Bude to modernější a všechno. No, úplně to tady předělali. Hlavně koupelna a tohle. Hlavně koupelna. 250 000. Budou tady na stropě ty vole ty požární hlásiče, jak se tady nebude moc kouřit. No. A to se může, ale ne tolik, ale. Ale bytě se už nebude kouřit. Tady to ještě nějak doklepem a... Říkám, mě to problém nedělají na balkon. Já příští. Tak co říkáš, jakým bordel v Tak myslel jsem si, že to bude horší. Ale oni to tak hrozně viděla, se mají větší bordel už. Ještě není tak nejhorší. No, bylo to, jo. No, to je dobrý. Jaj. Dáme si pivo? Pivo není, jedině ti nalij u panáka. Říkám se, že by se mě ještě Frankov zajeli pro pivo. No tak jestli se vám chce. Chceš jít do toho obkovím, bo ne? Ale aby tě tady ten vrát nepustil s vrátnou. Ne, já už pak nepůjdu, já už pak pojedu, víš co. No tak jestli si chceš koupit, jestli to, tak... Je. Já vám ještě by to čepeček a pomalu přes hodinu cesty, no. Já ti říkám, no já si s tebou dám maximálně jedno. Já nechci pít. Jako, jestli chceš, tak... No, nějaké benzínce jsme to... Tu, USBčku, no. No, jiná jsme byli dneska na tom Karasíně, no. Také rozhledně. A... Na tom Zubštejně. Jo. Na Zubštejně, no. Ten kopec. No, ale už nebylo nic vidět, že jo. Horší to bylo ta cesta dolů teda, aspoň pro mě. Tak cesta dolů byla... Mně se zdalo jako... Ne, cesta dolů byla právě že hrozná. Pro tebe, no. To teda jo. Pro mě to bylo zase nahoru. Chtěla bych vidět tebe, kdybys měl na sobě takový boty jak já. Ale nebylo to nic proti... Já jsme šli z Boudy a Sabina měla... Jo, ty pantofle.
A já měla pantofle. Ne, měla žabky. Nebo žabky. Žabky, já jsem měl pantofle. To rovnou mohla jít bosa. Je problém, tak si měla vzít taky něco na převlečení, když jsme tam šli. Jako sice jsme byli všichni. A já jsem jí přitom říkal, že tam je tůra plesem. A to už je jedno. Dobře, tak. Na jednu stranu. Se podívám. Jsem obědatelů, nějaké, že mi to nehlásilo. Však ono to občas nehlásí, jsem ti to říkal. No a... Vlastně, co mají z toho nejvíc? No a kolik lajků a dislajků? To mě zajímá. No. To je z toho, já mám u každého videa taky dislike. Skoro u každého. Nepochopím. No tak od koho asi? Počkej, ty jsi tam dával teď. Bylo to cvičení. Jo, to cvičení, ne? Ježiši, to bylo hrozný, to jsi tam nemusel dávat. Jak mě tam křupalo. A to se nestá slyšet? No na začátku jo teda. Že tam hudba, tak to nemůže jít slyšet. Já to nemůže, je už to tak staré. Počkej, až mě bude 50. No. Já pojímám až do bás. Piča. Tak je mi to zase na nabíječku, prosím. Ty vidička si bereš sebou. Jo. Oh. Ty. Podívám se doma. Můžeš vyříkat. A co? My jsme si to už vyříkávali. Ty to už. Kde to máte? Tak. Prosím, šéfe. Jo, jo, díky. Tak to. A to až doma se podíváme. Jo, ne. Možná. Domaš ten trochu. Doma se podíváme, co tam máme. No je tam všechno, no, všechno možný. Tady máš pohádky nějaký. No, tak to. No, máš tady ještě jiné. Jo, já se podívám doma. Já se podívám nějaké činí na balkon. Jaký to tam... Jo, ale už tak to... Co ti zága? No, ty žebra. No, trochu mě to chytá. Ty jsi ještě nekouřil, nebo co? Tak lidi, tak tady vidíte pytle, já mám na to rožnu. Tady vidíte, kolik je tady pytlů. A pojď mi se na kontejneru, jak to bude. Dneska mají už. Kontejner je pan pitlu v kontejneru. Vidíte lidi, tady jsme dřív kouřili. Legendární videa. A ty tady místo toho jsou pitle. Na ty CDčka jsou poházeny. Jo, já si to pak, to. Juknu. Moc jich uvazených není, skoro žádný. Já jsem se na to před Vánocama jsem to všechno projížděl, kontroloval a jako přeházeny žádný nejsou.
A když byli, tak jsem to srovnal, tak to, to nemělo být přeházené. Příště si to s tou večeří musíte zjednodušit. Já už jsem to přijímal. A i to jsou na brýle, na jince ploči, u mě jsou patroci. Tady to máš nějaký sklinky? No. Hrnky? To se zeptej tady paní. Co? A na co? Píš. No už jich nemám. Tady by se musí moc zbavit. Ale tohle. No tak to nic. Tady tento sklinek. Milane, tohle není moje. Plácačka. Plácatka, ale. Ježiši. To je jiného by to bylo než tvoje. No moje to není. Jak chceš Coca-Colu? Jenom má. No, to je Frantovi. Já jsem lidi koukejte, jo. Byl pořádatel mistrovství světa, dobrovolník. Vidíš to? No se vyšším cviti. Nic. Tohle bys je chtěl? Na těma adaptér? No, otázka, čemu to je, že jo? Je, nemůžeš pustit adaptér jen tak něčemu, že? To viděl jsme vyhodili už? Jo, jo, to, ale ty jsi říkal, že to nejelo, že to bylo rozbitý. My doma máme ještě nějaký video, že? No, ještě tam, no, v tom. Vidíte lidi, jak to dopadá. Potom uvidíte, jak to vypadá. Jak na Phantom v kanále, jako jsme my, tak na mým. Bude změna, uděláme takovej posudek, jak vypadalo za stará, jak to vypadalo nově. Tak odsud se vyjde, ale já mám tolik videí. Kolik jsme natočených dost? No, odsud, se to točilo. Vlastně poprvé vůbec, když jsem tady byl. Natoč koupelnu, jak vypadá krta, jak bude. Jo, tak tam, tam je ten. To zase nechci moc. Pojď to natočit koupelku, no jak by to vypadalo normálně. Tak lidi, tak se podívejte, tady koupelna, která vypadá momentálně v takovýmhle stavu. A jak potom bude vypadat, až to bude po rekonstrukci. Jo, tady odsud máme taky jedno video, jak Milan se tady holil. No já jsem Zika s ním mám domluvím a pojede. No nevím, čoč. Já tam Zika zajdu, je pondělí. No já vím dolů na ten sadl, ale jestli to má cenu, já nevím, na měsíc nebo na dva. No tak to a ta přehodí, ty kabele. A nebo bez linka mě tu. Já to zbavím, no dneska večer to vymontuju a hotovo. No počkej, to udělám já potom. No, potom. A počkej, šibek až za posteli jako. Já to vím. Ale já chci ráno. Povídej, no, povídej. Ale Franko, ještě tu přeci mi, jak bude potom vypadat. Jo, tady byly legendární lahve od piva. A...
vidíte, jak to vypadá tady. 9%. No, tam vykládá chvilku půjč. Já jsem Franku, Frankovi dával... ...době skupiny. To už se zdi tak volání, že máš bohu. Já vím. Tak klid, jo. Já jsem v klidu. No, ještě je to po prázdně. A chceš říkat, že bychom jedno pivo koupili? No tak můžeme, no. Jestli se ti tam chce, za Frantovi. Ježiši, nemusí to furt chlaskat. Nechce pak. Jak chceš, já tě nenutím, ty jsi o tom začal, no jestli ne, tak ne. Stačí, když si koupíte nějakou vodu a je to. Já si ukázal Frantovi tu skupinu, kurva. A jak toho se toho. Tady máš vyfoceného penouša. Podívej. Já jsem tě přijal o... Tady do téhle skupiny. Pardon, Silvia je vy. Pozvat člení. Ale ti tady... Ty tady nejsteš. Ale nahoru tady mě to sluší, že? Tak to asi jsem ti už poslal. Počkej, já to udělám jinak. Čekala jsem se tam taky přidala do té tvojí skupiny. No jaké? No na tom YouTubečku, ne? Já jsem ti to poslal odkazem. Jo, jako potom doma, já tady jsem připojen. Ty to pak musím odjít do nabíječky, tam na ten telefon. Jo, to mám taky skoro vidět. No, ale tam mám, že 27%. Kolik tam máš ty? Nevím, to mi teď neukazuje, když točím. Co Milánek? Ty to nemáš ještě vybitý? Co? No telefon, ne? Ne, když je mi to tam, a jsme to nabíjí. Tak ho má vybitý. A on měl nějaký děli pokoce. Také jsem dopadl, Franko. Ani na běžka, no. Tomáš, baby. To byla moje nabíječka. No, byl, já jsem měl svoje. Já jsem ji upučil a ještě jsem měl náhradní tady, no. Já jsem kladu ani nabíječku neměla. To máš? No to jo, ale když jsi mě ho dal, tak jsem tím neměla nabíječku. A
Dej mi tam můj otaz na chvíru. Jo, no. Nevím, jestli se zítra dostaneme k tomu. Zítra jdu do práce, ne? Ne, až deváky hodí do práce. Kde ho máš? No, kde by byl? Tady na posteli. Jo, tak. Ach, Marč, jak si mohl dopustit, abych takhle splou stůl? Já? Dám si snad já vás do kávy? Ale svého syna už víckrát nezahambím. Počká? Dostanu se do formy. Jak myslíš, můj drahý? No nic, tak co teda? Muset musí valit. Co jdeme tam teda nebo co? Za chvíli už. U osmé. Tak co, mám koupit jedno nebo? Tak kup, no jestli se ti chce, tak jo. Vezmeš mě těžké zpět pěk na rychlo? No tak rychlo. Ale tak. To mi jdu, Počkej, já tu mám kabelu. Ti lahláči by se tam mohli vrátit, ne? Chceš? Tam jsou, no tak dále dělej. Tady na tu hlavu židlu, no, na škálu. Jo, kurc. Mě se jak mám špinavý buky do prdra. Tak mi to neříkej, já to nemůžu. Já jsem nevěděl, kam půjdeme. Jsem si mohla nechat ty tenisky rovnou na sobě, co jsem měla. Půjde mě to jít zhodnout. Děkuju. Tak to Haněňka nějaká asi... Heineken, to nevím, tady je to. Tak chlapi, máte smůlu. No i když možná na benzínce to nebo... Co? Na benzínce. No i ty Heineken, nebo já nevím, kde to bude teraz. Albertu, no tam by možná mohli. Opatrně, vole, tam už nic není, to je právě čistý. Dobrý, výborný. Já to to už je čistý, tam nic není, to už jsem úplně vyklidil. To je jenom jídlo, tam máš večeřu turajskou, a to jsou jenom sáčky, a už je všechno čistý. Tak valíme? Jo. No tak lidi, my se s váma loučíme. Pejs Bystřice ostatních videí a můžete se těšit. Dělejte lajky, dělejte odběry, jako jsme my. Čálo, bejo. Čus bus. Ještě závěr, poslední.